Tak my vás vítáme u nového videa tentokrát, protože je jaro a rozkvetl nám bez krásně, tak si uděláme vynikající bezovou šťávu, sirup. Ten je osvěžující na léto, může samozřejmě sloužit i jako takovej lék, třeba když je člověk nachlazený a ještě si chce pochutnat a nechce brát nějaký jedovatý kapičky, tak si může dát třeba ten sirup, jak jsme dělali ze smrku, a ještě k tomu to podpořit bezovou šťávou, protože tam má taky hodně vitaminů. Na ten bezový sirup nejdřív, co musíme, tak na nějakým čistým prostředí, my to tady trháme si u nás na zahradě, kde auta nejezdí, takže si utrhneme 30 květů bezu do košíčku a v tom košíčku chvilku necháme, protože samozřejmě můžou tam být nějaký broučci a ty by nám potom tam vadili, takže nejdřív ten bez si takhle natrháme těch 30 květů a pak se přesuneme domů a doma si řekneme, co s tím dál. Tak, jsme doma. Květy jsem si dala do hrnce, vyklepala broučky z toho. Tak, pak se musí převařit 2 litry vody. Když je voda převařená, tak se dá na stranu, dá se schladnout. Až schladne, tak se naleje do těch bezů. Dá se tam 2 citrony na kolečka nakrájených a z jednoho citronu šťáva a 50 gramů kyseliny citronové. Voda nám teda schladla na pokojovou teplotu. Nalejeme na květy. My se nám hezky tam zamokřili. Tak. Teď do toho nalejeme šťávu z jednoho citrónku. Teď do toho posypeme takhle tu kyselinu citrónovou, těch 50 gramů, jak jsem říkala. Tak. Teď ještě trošku. Teď tam dáme na kolečka nakrájený 2 citrónky. Takhle to tam pomáčíme pěkně. Tak. Přikryjeme pokličkou, dáme do lednice a 24 hodin necháme louhovat. Bezinky jsme máčeli teda 24 hodin, už jsou uležený. A druhý den se pustíme teda do přípravy toho sirupu. Teď co uděláme? Dáme si do cedníku plenku, přes plenku do druhého hrnce přecedíme ty květy. Šťávu vymačkáme z toho. Ježišmarja, padne to mi okolo. Tak, je toho moc. Tak. Teď to takhle chytnem, vymačkáme. Ani kapka zmaru přijde zkrátka. Šťávičku máme přecezenou a teď do ní přidáme 2 kila cukru. Tak a za neustálého míchání budeme provářet cca na těch 85 stupňů, aby se nám to zesterilizovalo. Po případné bakterie, aby se zničily. Takže budeme pak chviličku ne úplně vařit, ale až budou prostě bublinky trošku, tak to vypneme a budeme plnit do umytých sklenic a dáme víčkem nahoru. Tak, takže nevaří se nám to, teď je teplota akorát a takhle to budeme plnit do připravených lahví. Můžeme si to dát potom, až to vychladne, tak to můžeme dát do ledničky a rovnou to můžeme pak po částech vypít, máme velice osvěžující
na léto nebo i na jaro nápoj. Takže jdeme plnit. Tak sirup jsem naplnila do sklenic, takže to množství, které jsme dělali ze 30 květů 2 kg cukru, tak nám vystačí akorát na 4 sklenice po litru. No a můžeme dělat ochutnávku. Potom až ty, ještě chci říct, ty sklenice otočíme víčkama nahoru, oni se krásně chytnou, pak je otočíme po chvíli ty sklenice a necháme to odstát, vychladnout a může se to buď někde uložit a po čase vytáhnout a pít postupně, aby se nám to neskazilo takhle, anebo to můžeme dát do ledničky a mít to vychlazený, jak kdo chce. Tak jdeme dělat ochutnávku. Tak, když nám šťáva vychladla druhý den, tak si uděláme tu limonádu. Otevřem. Nalejeme do sklenice. Klasicky jako šťávu, takže ne moc, aby to nebylo přeslazený. Takhle stačí. A já jsem si udělala tady soda stream, aby to mělo bublinky. Takže dolejeme bublinkovou vodou. Tak. Zavíčkujem. A můžeme přinést Elišce na ochutnávku. Eliška šla dojít kozy, tak za odměnu jsem jí nachystala takhle minerálku s tou bezinkovou šťávou. Uvidíme, co na to řekne. Tak jdeme za ní. Mít odměnu. Kde pak je ta Eliška? Je tady někde? Tady. Tady už jí slyším. Ahoj Eliško. Tady máš za odměnu. Ochutnej. Jaký to je? Dobrý. Dobrý? Je to sladký, jo? Jo. Je tam cítí i citrónek? I ty kvítka. Je dobrá limonáda? Dobrá, viď? Super. No, tak doufáme, že se vám taky podaří takhle dobrá limonáda a že si osvěžíte léto a jaro a bude vám fajn. A hlavně uděláte i něco pro svoje zdraví, protože to má spoustu vitaminků, tak nebudeme Elišku zdržovat, ať může pokračovat v dojení a třeba zase příště u nějakého hezkého videa. Ahoj. Ahoj.